Davide, první den v Dynamu Budějovickém, proč vlastně tvoje fotbalová cesta vedla sem? Tak já jsem nedostával tolik příležitostí v Boleslavi a rozhodl jsem se odejít pryč. A jelikož nabídka z Dynama se mi zdála jako nejlepší, tak jsem ji přijal. Představ se trochu fanouškům klubu, jaká byla tvoje fotbalová cesta až sem do Budějovic? Jo, tak já jsem začínal na vesnici, asi jako každý malý kluk, pak jsem pokračoval přes žáky do Kolína a od dorostu jsem vlastně v Mladý Boleslavi. Takže my ti budeme přát hodně štěstí tady na jihu a pochopitelně doufáme, že se vrátíš zase zpátky do ligového kádru, ale tentokrát s Dynamem Budějovickým. Tak samozřejmě to je taky moje přání.